Vladimír Menšík přijel rovnou z protialkoholní léčebny, aby na place předvedl parádní herecký koncert v četnické uniformě. Když se v roce 1970 režisér Jiří Sekvenc pustil do natáčení čtyř celovečerních filmů, které navazovaly na jeho úspěšný seriál o hříšných lidech města Pražského, měli se diváci v skutku na co těšit. Během čtyř měsíců takto vznikla partie Krásného dragouna a zároveň s ní Pěnička a Parapličko. Někomu možná vadilo, že na rozdíl od černobílého seriálu jsou filmy barevné, ale byly určené pro promítání v kinech a barva tedy byla nutností. Prvorepubliková atmosféra se ale nestratila díky dobovým kostýmům a díky mortpartě vedené kriminálním radou Vacátkem v geniálním podání Jaroslava Marvana. O něm sice později Jiří Sekvenc řekl, že už v průběhu tohoto natáčení se cítil unavený, ale na hercově výkonu to není nijak znát. Marvanovi se blížila sedmdesátka a měl za sebou účast ve 128 filmech a bezpočtu divadelních a televizních inscenací. Na jistou únavu tedy právo měl, byl to naprostý profesionál, puntičkář, který nesnesl, aby snad někdo z kolegů přišel na plac více připravený než on. Celé noci si se svou ženou márinkou odříkával texty vacátka, naprosto se do něj převtělil. Však to také byla jeho životní role a marvan to dobře věděl. Také Vladimír Menšík patřil v době natáčení už k ostříleným populárním hercům. Jeho jedinou slabinou byl příliš pozitivní vztah k alkoholu, který právě na přelomu 60. a 70. let vyvrcholil jeho pobytem v protialkoholní léčebně u docenta Skály. Přímo odtamtud si ho filmaři přivezli na plac, kde skutečně zářil v roli policejního komisaře z od první scény na pouti až po temperamentní výstupy s dragounem Rudim v podání Josefa Abrahama. Ten se ve filmu uchází o přízeň z Dychincovi dcery. Ten jej však podezírá z vraždy bohaté vdovy Zuzánkové. Pokouší se ho vyspovídat, ale místo toho mezi nimi dojde k bitce, kde po sobě nejprve střílejí urážky a pak se sfackují. Ty uvoz hřenej libeňský policajte, štěkne po menšíkovi Abraham a vysloví tak jednu z nesmrtelných hlášek filmu. Režisér požadoval, aby si dávali pořádné facky a nijak se nešetřili. Rudánek je ve skutečnosti jen notorický záletník, který bydlí u vdovy Dragičové. Té jako andělíčkářcem dohazuje klientky, mladé dívky, které s ním otěhotněly. Skvělá je také Zdychincova žena Stella Zázvorková. Jež hrála menčíkovou manželku tak často, až si lidé mysleli, že spolu skutečně žijí.